Zdar, Stajčan, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Paladins a jsem tady společně se Spikem, já tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak a my, protože jak můžete vidět, tak jsou na čestky do Paladinců, jsou 30% slevy, to je první věc. A druhá věc je, že když na to kliknem, tak nám to umožní koupit za real money, nebo jako za herní prachy prostě, takže do toho nemusíte do toho investovat vlastně jakoby svoje peníze. No a jak můžete vidět, tak já mám 46 207 korun těch herních, takže 15 čestek kup za 37, tak 15 čestek máme a ještě nám osmička zbyla. To znamená, pět je moc, takže dáme jednu. Tak. Musíš po jednom pak, no. Jo. Takže to máme 16. 17. Hehe. Ty jsi... 18 čestek. Bych tě podres, kámo. 18 čestek máme. Já, tak. Jasný. No, a kde jsou, nebo co teda? 18 no, teď čestek? No, dáš nad tím, máš open chest, že jo? Tak jo, nad tím buď hele, jdeme na první, uvidíme, co nám z toho padne, snad to nebude úplně nějaký absolutní prostě nesmysl a shit, jinak co z toho může padat vůbec, je to tady někde vidět? Může, ne, ale řeknu ti to už to jen naspamě. Může ti z toho padat na každého čempa dva spreje, na každého čempa Victory pouze, jako když jsi třeba top healer a top, že tam stojí jinak, že jo, ta jasně. Postava. Pak ti můžou padat taunty. Většinou každý postavy jsou dvě, takže jeden z nich ti většinou padne. A pak ti můžou padat skiny, takový ty horší sice, ale ono je vždycky je. Třeba zelený, červený a modrý, že jo, ty jak se dají normálně koupit. Aha. Ale teď od, já nevím, asi už to je 3-2 měsíce, je, že jeden z nich je zamčený, ten nejhezčí většinou, třeba ten fakt jako svítivě zelený, nebo tak je zamčený a ten ti může padnout z té bedny. No tak super, tak jdeme na to. Ale mám od tebe malinkou ozvěnu, ale dobrý, jdeme na to, první, jo, otvírám. 3, 2, 1, včilkaj. Tak, pojď. Hele, počkej, co to je? OK, asi. Jo, New Spray Unlocked pro Maldambu. Nice. A to, pak mám nějaký backflip, emote. Na té town. Jo, tak to. Takže equip. Ty, ty seš laker, kámo, abych tě sejmul. Hele, a na co je ta esence? To je mám 174 500. To, si, to je nový, to je tak dva dny, kámo, o tom nejsem ještě takový úplně profík, vyřešený všechno. Ale je to jakoby, že na začátku víš, jak si vždycky dával jako ten perk nejdřív. No. No, tak místo je tam i ten perk, ale je tam i teď předtím, že třeba u Rakise, ti plácnu, jo, počkej, najedu si na Rakise. Jsou tři. Začátečnický ti dává do, normálně do guny o 100 víc nábojů. Druhý, já nevím co to tady je, že ti to asi nějak prodlouží ten shield. A tyhle ty, jedna je základní a ty dvě, co se dají potom přikoupit, tak jedna stojí 12 000 esencí. A to je jako, že buď máš to prostě lepší, nebo jsi jako nějakým upgradelej, nebo jak bych to řekl. Třeba že za Makou, víš jak Makova dá na takový ten štít, že jo, z toho krunýře. Jasně. Tak když si za esence koupíš, já vím, nějakou jednu z těch schopností, nevím jaká to je, to bych kecal, tak ona ten štít položí na zem a normálně se může hýbat. Jasně. Okay. Prostě, že takhle to je vychytávky většinou, to jsou jako dobrý, nebo že ti to nějak zlepší armor, nebo tak. Dobrý, jdeme na to. Zbývá 17, tak jdeme. Esence, to už jsem asi měl teda, ne? Když ti to dá, jo, duplicate ti dá esence. No, Nějaký kartičky. A tady mám... Uncommon Head má pásku na oko pro Viktora. OK, tak jdem dál. A ten čtvrtý vždycky, tak to je jen s boostem, jo? Ten se ti nepočítá, nemusí. Kámo, na Makou jsem dostal rare pózu. Ne. Jo, jdu se hnedka podívat. Kámo, ty jsi fakt mrzák. Tyjo, ty jsi takový mrzák. Počkej. Odinstaluj to. Počkej. Tak? Jmenuje se to, je to ta, počkej. Já vím, no pojdi, no, prosím jasně, tě, pojdi. Ten stoik, no. Ten no, stoik, jasný, okay. To jsi pošel. Dobrá, tak to, hele, zatím jako to jde. Zatím ti padly jen jednou shit, ne? Aha.
Tak teď padly samý kartičky, dvakrát z toho duplicate, takže nic. Nice. Jdeme dál. Co zas, kámo, ale neděje to, ale nebo tě proplesky. Hele, dostal jsem nějaký. Pardon? Herchels dostal. Ne, dostal ale... jsem emote u... ty? Prosím, prosím, koho zas? No, jak se jmenuje, Cassie? Ty vole, ty bys fakt, abys pošel na nějaký mor. A fakt, já už nevím, co někam mám dostal říct, jsem, kámo, assembly jumpsite na Rakise. A to je co? Počkej, to je emote? Ne, to je headka, headka, headka. Počkej, půjdu se podívat, půjdu se podívat, co jsme to dostali na, co jsme to dostali na, kde ona je, tak, tak jestli. Nahoře, pátá. Jo, tak ukáž. A co, jak se to jmenuje, co jsi to dostal? Čer, šer. Ty jsi fakt bídá, kámo, abych tě proplest. To je tak, byla tam hopsá, okej, okay, no. No, já mám takovou trapnou začátečnictvo. Počkej, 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 a mě padl ještě jeden ten emote nějaký a já jsem ho neotevřel. Hele, dobrý, nevadí nic. Takže 13 ještě čestek... na toho Rakises něco. Hlavu, hlavu, já se pak podívám, to pak projdem ještě. Dobře, tak pojdi ještě předtím, jo, než běž otevírat další, prosím tě. Hele, zatím jenom kartičky teďka. Ach, já bych tě fakt... Nevím, co s tebou, prostě. Tak ještě 12 zbývá, kámo. Kartičky a... Jo, ok, tohle nahradíme. A headku se, nebo tu, takovou tu náplast na kinesu, fialovou. Počkej, počkej, jdu se podívat. Uncommon head, sharp shutter, fialovou nálepku pod oko, takovou tu. Jo, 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 tak, jako zůstal fialovou. Fialovou, no, takže equip. No, tak pojdi, jo, díky moc. Tak, hele, další. Duplicate ty samý, něco, nice. Něco u toho, novou kartičku zlatou u Androxuse, takže OK. Tak hele, jdeme, ještě 10 beder hoši zbývá, 8 za náma, jsme v půlce teďka. Takový mrzák. Skin na, skin pride na... na co? Na toho, na... Rakise? Ne, na toho, na Dragoze. Ja. A to je co? Počkej, to je co? Pride Uncommon Skin, Equiprem. A na co to je, jako tělo nebo? Nevím, nevím, podíváme se potom. Hele, tak jdeme další. To je fakt mrzák, jo. No. Tyba netlem se a mluv, tyba. Dostal... tak už tě jdu pro plesku. Hele, dostal jsem azurovou crossbow pro Cassie. Je azurovou, to je jako co? Je ta modrá. Jako skin modrý. Kamo. Tak OK, jdeme dál. Jo, hele. Tu jedinou, co bych chtěl, tam mi nepadne nikdy. Hele, to by... 8 čestek ještě zbývá. Ukončuji tady to video, prostě. Ukončuji to už. No, tak jo. Hele, dostal jsem skin Lichen, nebo Lichen, já nevím, jak se to čte, na toho takového modrýho sráče, to, na to nehraje. No, tak to mi jedno, za to nehraje. A dostal jsem emote a vzdušná kytara, air guitar na Pipa. No tak to za Pipák je, to je dobrý. Nevadí, tak jdeme dál, emoty tam jsou, ale dobrý. Já mám taky emote na Pipa, ten druhej. Na tu novou, co přidali, tak tu mi, na... copycat emote. Kámo, já tě fakt zabiju, ty vole. Dostal jsem na tu Viktorovou, na tu, tak je, co je jak Viktor, nevím jak se jmenuje, hráli jsme za ní, hrál jsem za ní, myslím. Tyra. Tyru, tak tam jsem dostal nějakou headku, že má zlatý vlasy. No tak Tyra je toxická. A na Drogoze jsem dostal hlasovej ten, hlasovej nějaký balíček. Z jedný česky, kámo. Jak je ticho už? O ty vydám další, když ještě zbývá. Tak, hele, dostal jsem skin na toho dětka. Ne, jakej? Historian, historický. A jako, jo dobrý, historie, to je jakej? Je uf, myslím, že zůstal ten červený, to bych tě fakt udělal zmátil. Ne, ne, ne. Dobrý, no. Tak, hele, otvíráme další, 5 zbývá ještě, pojď, pojď do toho. Ne, už tam nic nebude, kapičky. Dostal jsem fialový vlasy na Eevee. A nějaký kartičky. Fialový. No, taky růžovoučký. Jo. Tak, další. Naši kartičky. A headku na toho dětka, zelený brejle. Ne, to kecám, to je nějaká, ale to je ten boost jenom. Jak to, že tam mám kartografii,
Uncommon Head a Boost. Jakoby. No, protože tam si musíš koupit ten Boost, abys dostával 4 věci. A co stojí Boost? Jo, takhle. 150 krystal. Okej, okay, no tak nic, tak jedeme. Open chest. Emote na Viktora. No tak to je kozácký taneček. Viktor, ty vole. No tak dáme to tam, já za něho hrávám. Poslední dvě borci. Už nic, stačí. No nic, kartičky nějaký, nějaký no, skorč. Konečně něčím se potěšil v tom videu. Tyjo. Tak, kámo, a poslední čestka? A tak tady nic, kartičky. No. A všechny, kámo, duplikejty. No tak jdeme tak to projet. Tak nejvíc mě snaštoval, ty vole, tou kesí, tyjo. Hele, ne, hele na Androxu se... jsme nedostali asi nic. Na Barika nic, na Bomb Kinga nic, na Baka nic, na Kesi jsme dostali tu modrou kuš, azurovou. To je jakoby modrej, ten, ne počkej, ne, to je normálně ten jakoby skin zelený. A dostali jsme tam ten... No jo, a nedá se koupit, dá se jen z Radiant Chesty. Tak, dostali jsme ten emote, ten je docela fajn, ten share. Tak, pak tady máme Drogoze, na toho jsme dostali ty uši, dostali jsme skin na tělo a dostali jsme voice. Jo, takže dobrý. Tak, na Eevee jsme dostali, že nemá modrý vlasy jakoby standard, ale má ty růžový, taky jenom zelený skin. Tak, na Fernanda nic, na Groka jsme dostali tady ten lichen, tady ten zelený ansábl dole, to je nic, za toho za Groka nehrajem. Tak, na Strom jsme bohužel nedostali vůbec nic, ale tam mám, že jo, rare, ten stromovej, mám tady to všecko, co se dá, jako. Takže dobrý, a hlas mám taky, že jo, takže to je pecka. Tak, na Kinesku... Kdyby dostal tam na Strom, tak tě fakt už podřežím. Na Kinesku máme fialovou hubu, máme nějaký ten skin a máme samozřejmě hlasový ten. Kamo, já na Kinesku mám ty nejlepší skiny, co tam jdou, takový ty maskáčový ty. Absolutně jsem je nechtěl, padly mi ty bedny, jak jich není. Tak na to, co mám zamčenou ještě, tak na to jsem dostal... Ten copycat, kamo, ten je dobrý. Ukaž. Jo. To je dobrá. To je tajník, to zrcátko. Jo. Tak, na Makou jsem dostal Stoic Rare. No tak kam to... Tu pozučku, jak stojí. Už to nemůžu dostat já prostě, když za tu Makou hraju a dostane tohle mrzlo. Hele, dej asi to, dej vyhledávat tu zápas. Okay. Na Pipa máme skin toho Science, Sulfur, a tady jsme dostali co? Jo, vzdušná kytara. Jo, jak on hraje na tutu. Tak to ne, tak ale kámo, já si se hraju za Pipa teď. Jak hraje na tu kytaru, víš? Tak já za Pipa nehraju už. Tak to je dobrý, hele, to. Pip, na Rakise jsme dostali... Nějaký ten... Assembly Jumpsite, to, že on je zlatý vevnitř, jakoby v tom sedí. No a na zbytek se podíváme potom, takže jdeme směle do hry. Pojďte do mě a tě po mě. Select. Tak, co si vyberem? Hele, já si dám asi Pipíka teda, já dám Pipa. Hele, chvilku. Tak, co bereš ty? Přemýšlím. Ne, já Healera mám. Astrova. Ne, Healera. Jo, hele, pojď. Ne, Healera máme, to seš ty. Já kámo, já nebudu healovat. Jo, tak ta má modrou kuž zrovna, no. Na tuhle tu slečnu. No, pojď, jo. Ještě mi to připomínej, chceš taky mají Pipa. Doufám, že ho mám equiplay, ten emote, nemám. Mám. A to je Bčkem, ne, dělám teďka. No. Tak dívej, já ti to ukážu. No, jasný. A já ti ukážu můj základní tam na Kesi. Já ti ukážu můj základní tam na Kesi. Já to se taky dostal, no. Co to je, tady si můžu dát nějaký ten mega potion nebo co? No, tam si můžu... To se nějak změnilo, ne, teďka, no, co to je? No, říkám, že to je dva dny nový, když jsem ti ho říkal. Tak hele, asi jak vypneme to, co máme. A dívej. Základní taunt epic, okej, okay, no.
Počkej, máme nějaký spray, koukej na můj spray. A co mám za spray? Koukej na můj, no to je základní a já mám tenhle, koukej. Ty brďo, no tak to čumím. To je jediné, co mi na nikdy padlo, ty spray. Trapný. Hele člověče, co on dělá tím kvěčkem? Musím trošku to? Jo, jo. Heal. Dobře, pojď tam Viktor na vrchu, pojď to tam pořešit malinko. Jdu. Pipíkem. No ne, to je kineska. Tak pojdem to pushnout. Ten Viktor je mrtvej nebo ne? Nevím kam, ne, tady běhá. Tak ho sej mi. Nevím. Tak pušu payload. Jo, ten máte robotický skin. Kde seš? Díky. Tak, dobrý. Vyžírka. Aha, tak teď jsem dostal, mě zpomalá kinesa a jsem ryb. Bacha má tam někde kinesu mě dal, jo, ty vole. Takový hit, že jsem to nějak neopsal. Ah, teď mě vyndal Viktor. Musím dát bacha na tu kinesu, to mě dá na pár hitů. Čoči, já jsem si nekoupil ani ty kravinky. Takový, to no, musím tak pak napravit. To je velká chyba. Velká chyba. Ale dobrý, ale tlačíme to furt, ne? Tvoje Janza měl dobře vyžral. Viktor Red? Taková vyžírka Janza, tebe. Zase ty hoši mi to tady vyžírá, já jdu odsaď pryč. To tady na hitu poctivě, oni mě vyžírají. Běž, kámo, utíkej. Ne, Pip, tady by si myslím, mě mohli pomoct, no. Výborně, heal, Janzo. Kde seš? Prosím, nahoře u tebe. No ty už skočil dolů. Ne, pojď, já jsem nebyl ani dole. A ukyde se. Nice, díky. Jo, tak ta tam naběhla hodně braindead. Dobrý, tak to by se měli hoši. 100%, no. Tak to je pěkný. Tak počkej, já si teďka musím teda koupit, jo? A co si za něho mám koupit, sakryš? Asi no Chronos, heaven? Ne. Cože, Chronos, jo? Aby se ti načítal rychlec ten heal. A Heaven si dám jeden. Nevím, hoši. Ale víte co? Mohli bychom se domluvit, já bych ty paladiny chtěl teďka začít jakoby hrát víc, z jednoho prostého důvodu a to z toho, že... máš ty skiny, no jasný. Ne, ale chtěl bych to hrát víc prostě, protože teď mě zase tak nějak jako chytlo hrání takovýchhle jakoby stříleček a tak. Takže by bylo fajn, pojďte se, už se dá hrát kompet v pěti ve full? To jsem ještě nikdy zkoušel. Hele, pojďte se domluvit, já jsem na to takový mám chodin. mám tady od vás jakoby hromadu... jakoby requestů vždycky. Jo, tak to já taky. Mám vás spoustu ve friendech, tak pojďte, až budete někdo prostě chtít, tak nám dejte vědět a my toto asi se tam nějak můžeme domluvit. Já si hlavně budu potřeba hoši, jestli znáte někoho, nebo jestli vy se vyznáte prostě třeba v těch kartičkách a tady v těch věcech, tak já bych potřeba vědět. Aha, Kines mě odsnipil a chtěl nahned. Já bych potřeba vědět totiž potom, jakoby vlastně co a jak si mám používat, jo, nebo. Ne, ty kartičky, kámo, stačí ty základní, ty jako nejsou špatný. Hele, já vím, ale chtělo by to, já bych chtěl vědět, co si mám jako zakupovat, víš? No tak to já vím, že to skoro za všechny, kromě za tak ty, co nehraju, což je Pip, Sky, Kinesa. No, a to je co všechno. Jinak ti poradím, kámo, se všechno. Ah, zabila mě Kinesa. Mě taky dala Kinesa. Hele, 4 kily jako, to není dobrý úplně, no. Mají dobrou Kinesu. Jo, ale tak ta doby tam, kámo, teďka vystřelila tak 15 nábojů jako. Hele, ono je zbývá jenom minuta 30, no to nemůžu nikdy dotáhnout, ne snad. Či? To bych se zdivil. No to nedotáhnu, kámo. O to se postarám. Se svýma 4 epickýma killama. Je taky nesatrapná.
Vy jste mě vyšrali. No jo, s nimi tobě. No, teď mi ho vyšral za Dandy. Já jsem ještě nemám ani ultiru nabitou. Ne, fakt nemáš. Ne. Kamo, za taky nesa. Kamo, taky nesa jako... Absolutně nic nedělá, jen střítu po mně. Já, teď mě zabil. Ale dal jsem mu ještě, dal jsem heal Rakisovi ještě. Jsem stihnul. No, tak to je dobrý, že to je to. Vždycky si to, když něco ještě uděláš předtím, než chci, tak je dobrý. No, 27 vteřin, kámo, to nedotáhnu. Já nemůžu dotáhnout. To už jako easy shit. Sice mě Kinesa určitě ještě 6x zabije, to bych se mě nedivil. Ona už je tady někde, ne? Já pak zkusím něco jiného než toho Pipa ještě. Ale za toho bych se to chtěl naučit, kámo, ten se mi líbí. Prostě. Taky nesa mě tam sneepí, ta úplně čeká, kamo načeká na spawn úplně na mě. To je hodně špatné. No, dobrý, vyhráli jsme. Já, dobrý payloadíček. Tak, zatajru, jo? Tak ukaž. Ta nic neudělala, kámo. Ne, tak ona je dobrá, ne? Tak. Tak to je epic play, jako, no. Aha. No, tak prostě. Tady se dívej, jak se naběhal, dělatíček, jak naběhal. Kámo, tak to epic play, ty dnes byla... O, nevadí, no, tak možná jako byla přínosem celý ten zápas, co ty víš. To jo, tak jsem tak řekl, že to v damage. Proč teď to mám nějaký seklý, kámo, co je? Mně se to celý ladlo. Mně taky. Nebo co? Nebo? A proč? Ne, nebo už. Co? Už. Jo, už. Já dostal jsem tisícovku. A to znamená, kámo, bez support. 6500 healů, no tak to jsem tak to, teda jako... To seš ten nejhorší, co může být, oni, ten jich pip měl 2 a měl 7000 damage, to je celkem hodně. A já jsem na tom jak? 7000 damage měl. Jo, a ten jejich pip? 14, no tak, ale já jsem asi healoval aj, no. Hele dobrý, tak počkej, home. A my máme 2800, takže ještě jednu čestečku to tam vidím. Pojď, jo. Mám to tam, tak pojď, ještě to otevřem. A open. Pojď něco, epic, koupím, epic, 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 epic. Kartičky, humus. Taky, kámo, otevírám. Pojď něco na drogouze, prosím. Prosím. Co jsem to dostal? Nějaký skin na Cassie, na zoba nechci. Hele, co je ten survival mod? Jsem to dostal. Tam se nerespawnuješ. No, a hide and seek, nějaký. Tam jsou perma neviditelný sky boti a ty je musí vyhubit. No, to by se taky pak mohli udělat do videa, ne? Co to nám? No, mohli. Tak pouštěj. Mám jsem dostal trapnej skin na Cassie, on má mnohem lepší. A, ten Dread Hunter Collection. Ten dostal azur, ale obleček, proč nemůžu dostat tu kuš, já nechci obleček. Kámo, ten kostnatej, jak vypadá jak alien na drogouze, tak kámo, jako to je pecička malinko. To jo, no, to bych chtěl, ty vole, takových krystalů. Co to? Vůbec nemám. A kámo, poslechni si, dej si drogouze a dej si ten zvuk Dead Hunter a klikej na to. Počkej, vy to stojí 200 krystalů jenom, ne? Jenom, aha, jenom. Tak máme koupit? Ne, prosím tě, ne, kámo. Ne. Nebudu to s tebou hrát. Tak počkej, hele, počkej. Kolik stojí? A on úplně mluví, úplně luxusně. Hele, 200 krystalů, to je další 6 beden, ne? Ne, uklidni se. Rychle, za chvíli payload, uklidni se, za chvíli payload, jo? Uklidni se. Uklidni se, ne? Co? Že bych to poškádlil? Ale napište mi do komentů, jestli chcete, abych příště koupil nějaký další ty bedinky a vyzkoušeli Spikeovo zdraví prostě, jestli bude jako ryb. A kolik, jako ty si chceš koupit to za 200, jo? No, anebo jsem přemýšlel, že bychom koupili za těch 20 Eček ten Founder Pack, co mě otevře všechny šampiony a i budoucí. Dostanu na všechny Voice Pack. Dostanu 10 čestek a exkluziv God of War Fernando Collection a Internal Val Horse. To je blbost. Víš co, to je jako ten, co tam dostaneš, jako jo, 10 čestek, to je hezký, ale jako jinak tam je úplně všechno na nic. Jako ty čempy už máš teď všechny, takže to, kdyby začínal s tou hrou, tak to je dobrý, ale jinak to je úplně zbytečný. Ten už si ty peníze utratil za ty čempy, že jo?
Vlastně, tak si to kup vlastně. Teď, kámo, je to otevírací díl, tak si to kup. Jako co, ty čestky? No, já to sklapnu, je to stopnutý. Je to otevírací díl, tak ať to pořádně rozjede. Tak jo, hele, tak jdeme na to, takže počkej, kde to je, tady? Počkej, kde chcou, co ty diamanty, kde jsou, to nechci, profil nechci. By Crystals tam má. Jo, tady, počkej, takže co, za 5 Eček 200? No, kolik, já nevím, kolik chceš, jo, nebo kolik koupíme za 5 Eček, takže tak, šup, 22 euro mám na Steamu. Tak, OK. Takže to bychom měli, ho. No, a buy chest, a když jich dáme, počkej, 6. Je tady 6, je tady 5. Tak. 160 krystalů máme. Tak, a ještě jednu. Tak, počkej, jedničku. Tak. Tak, máme. Tak, trošičku jsme podpořili vývojáře této hry. Tak, a jdeme na to, kámo. Hop. To už mám. Nic. Tak, jdeme další. Samý kartičky, co je? Tedy čestky ještě zběr. Spike, jak to roznechává, ne? Pojď. Kámo, z toho je možný, že mi z toho padne prostě jedna karta? Ne. Tak to ti padly duplikáty, ne? Ne, tam není nic vidět, jako. A na Androxu se mně padl voice pack. To je nějaký divný, to je, oni to mají nějaký rozbitý oši. Uranium, no, skin na toho, na Pipa, to nic. Tak jdeme další radiantku. Nechrchlej a mluv, nebo tě proplesnu, dělej. Padla mě rare MPV pose na Fernanda. Tak hoši, a poslední čestka. Tam já tě fakt zabiju. Hele, poslední čestka. No, kartičky, nic. A počkej, jdeme se pojít na tu čestku ještě. Šampion? Jo, co to bylo na toho Androxu? Fernanda, se? Victory Pong, jo, na Androxu se. Ne, nevím. To bylo nějaký rozbitý asi, kámo, vůbec nevím, co to tam popadalo, ale budíš. Něco tam je, hele, tak počkej, kde máme Fernandíka tady? Fernando. Takže on stojí jako takhle, jo. OK, no, tak to jako nic moc. Ten challenge, no, nic moc. Hele, dobrý, tak co, dáme teda ještě jako jednou? Jo, už valíme. Tak už jedem. Hele, dobrý, dívejte, já vám to tady pauznu a my se uvidíme za chviličku. Tak, jsme zpátky. A jak vidím, tak hele, já půjdu asi to. Spike, jo, no. Takže hele, toho máme. Hele, healera nepůjdu určitě. Healera nepůjdu určitě, já chci jít ještě to. Tak, nevím, co, jo, vonde healera, OK, tak já půjdu do damagerku, já půjdu tady tu bídu. Na ní mám nový vlasy, nový háro, tak to nevím. Jo, máš tady nový háro. No ona má ty zlatý ty, ne? Ona má ty zlatý... Tu gumičku? Ne, no nevím čo, jo, něco tam mám prostě jinýho, jo, tu, asi tu fuchtlovou gumičku, no. Tu mám zelenou, teda, to je teda epický skin, co mě padlo. Neříkám nic. Buď rád, že ti nepadlo to, co měš, jo, na nějakou trapnou kinesu. No tak ty bys si chtěl zase já prostě. Hele, a tam Myvi, nebo jak se to čte, to taky klidně Mif, napište. Mif. Tak to je taky dobrá, jo, nějaká nová nebo co. Baví mě to za ní dost. To je jako něco jako Androxu, se rychlí. Počkej, takže Chousio Legendary Card, jasně, tohle. Basic Tyra, equip. Tak a za Tyru si dáme, kámo, do toho, aby jsme dávali do shieldu větší a dám si Heaven. Jinak fakt jakoby bych byl rád, lidi, kdybyste mě napsali, prostě třeba já nevím, na Kinesu, na Stroma. Na Stroma vím, kamo, na Kinesu, na Pipa, na Sky a já vám to napíšu ještě potom do popisku toho videa, nebo respektive tam třeba hodím koment nějaký. A fakt se mě k tomu prosím vyjádřete prostě, co bychom si tam měli dávat a prosím vás, ale ať jsou to ověřené informace, jo, ať to není nějaký prostě jako bullshit, jo, úplně. Not yet.
Jaj, tam je dobře vypla. A nahitoval jsem, Jo, on má taky tu modrou kuš. Tak co, už to tahne? Oh, tak tam mě dala dobře dozad. Kámo, kde byla? Jo, ona skočila na mě tam z vrchu. Tak to ty vole, tak tam mě dobře dala. Ale co dělá to F-ko? Pamatuješ si to nějak? F-ko, co hraješ? Ne, tu taky nehraju. Já nehraju takovýhle držeče. Moc se vrhám do boje, tak bych neměl. Já taky, teďka, úplně jsem oši zapomněl mluvit, sorry. Tady byly dvě, no, ale byly obě dvě brutálně nahitovaný teda. Já jsem úplně zapomínám házet tím F-kem ten oheň. Počkej. Jak se dělá ten oheň? Kvečkem, to je dobrý, na raky se to bude dobrý. Tak tu jsme dali. Dobře, Janzík. Tak tam se jim to zapálil na vrchu, pěkně. Nebo tam je vyžírá, kam ten Viktor, já vždycky na to nejhnosti. To byl blbý nápad, Spike vyžel. Já mu dávám větší damage, víš? Jasný. Já dávám těmhle malým, to je dobrý, ale tyhle nějakýho raky se to úplně... Nepreferuje ten na mučem. Tak běžte. Dej fakt jen ten blbej raky. Uuu, tam za play. To byla dobrá útěna, nevím. No tak jako... Čekal jsem, že to, že třeba ještě tam něco bude, ale... Nevadí. Ale tak dobrý, ne? No, eliminace smrti, povídej. Hele, počkej, řeknu ti. Dvě smrti, šest eliminací, jeden solo kill. Dobrý, kámo. Taky jsi tam jednou naběh jak dementě. Jo, ale tak jako víš co, já jsem to strašně dlouho nehrál. Kámo, a to tě nikdy nutí, jak vidíš, jak mají málo HPček, že jo, tak tě to nutí je to dělat. To jak všude, v jakýkoliv týhle týře, prostě. To tě nutí, a hlavně už jsem úplně to zapomněl, fakt jsem to úplně zapomněl, prostě třeba to kvěčko mačkat, nebo prostě tohleto úplně jsem... Jakoby úplně, nevím, úplně shit. A to nevadí, to se zase rozehrajem, zase bude dobrý. Jo. Už jste dlouho nehrál, no. Nehrál, že? Hele jo, asi jo, jako není to, jako já proti té hře nic nemám, ale prostě víš, jak já to mám s těma střílečkama. Znám, nevím, vím. Tak kámo, dobře jsem ho hajtoval, to mám radost. To bylo, kámo, tak tam nahoře je úplně nejvíc. Já to tak nesnáším, tady to jejich zalízání nubácký prostě. Ne, asi, oni už mi taky zalezla dvakrát. No, důležitý je, že jsme je ještě nepustili prostě. Pojď. Dobrý, potřeboval jsem heal malinko, ale nevadí. Cože jsi? Že jsem potřeboval heal, víš, a sundal mě ten... No, on skončil ten štít, no to jsem si vůbec nevšimnul. A ta naše to taky jako relativně dává. Let's hunt, jdeme na to. To je tobě to. Ukaž Ježiš, to tobě. Ježiš, Rakis, to je blbost. No to je blbost, kámo, zase jsem tam vběhnul Rakisovi pod střely. Jo, ale to už si myslím, že nedají teďka. Kde jsem se tady zasekl? Kámo, utekla mi. Viděl jsem to. Dobře. Je, šalink tě zabil. Já, zabila mě. Ne, šalink tě zabil. Jo, zezadu. A má tam byla ještě něco, tam po mě střílelo. Ještě taková ta nová. Tu, co hraju já? Já nevím, co hraješ, já ani nevím, co jsi vybral. Já hraju tu Mivi. Tak asi jo. Kamoši, mi to tady... Ježi, zase ten Rakis. Pryč, Rakis je dobrý.
No jo, tak proti jako flankům to do nich pustí ten jejich roztačák. Kámo, to mi to tady permanentně vyžírá, tenhle debilní Viktor. Tak, pěkně. Tak, pěkně, krklíček. Oh, OK. Co to tam pustil, ten typek? No, jak to tam byla tma? Jak to tam byla tma? To je, to dělá ta nová, jak se za ní hraju já, že jako nevidíš. No, tak to udělal dobře, tak to udělal dobře, teda typek. Hele, OK, Viktory, no. Dobrý, hele, asi jsme buď chytli noobáky, protože naším skillem to asi nebylo, že? Tak ukáž baričku, co jsi tam předvedl. Ne, tohle jsou kámo trapný, tyhle si to play. Oni to mají úplně rozbitý, koukej, jak zase nic neudělal, jo. Oni to mají úplně rozbitý, jo. Koukej, zabil jsem ho já, jo, tohle. Aha. No. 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 OK, ani ho, jo, zabil, no, asi do ní jako naletěl, tak... No, to je dobrý top play, že? Mm. Oni to mají rozbitý, kámo, to je teď po novém updateu úplně rozbitý. Jo, takže to jako nefunguje úplně. Ne, teď já jsem tam dal triple kill a viděl, co dal ten bariček, ne? No, vlastně. No. A viděl, co dal předtím ta tyra, ne? Jak tam běhala do té zdi. Oni jasně. To mají úplně rozbitý, že? Nebo ale víš, kdo byl minulé top play? Ne, ne, ne. Ying za to, že tam dala jednoho klona a on ho jako někoho hitnul, tak byla top play. A jo, no, tak OK. Ale dobrý, dívejte, my jsme měli otvíračku čestek, měli jsme prostě tady dvě epické hry docela. Tak jo, hele, uvidíme se určitě v dalších dílech a jak říkám, napište mi prostě, jaký ty kombinace dávat a jak to trošku rozjedem. Takže jo, mějte se moc hezky, zatím zdarec. Čau, čau.